Jo. Tak teď. Co teď? Ne. Jo, vypni to. Musíš taky začít. Já to nedělám. Čau, já jsem Vils. A já jsem Sonny. Čau, já jsem Vils. Čau, já jsem Sonny. A my jsme Sonny and Vils. A vítáme vás u nového videa. V tomhle videu půjde o to, že každá na sebe máme připravený 10 otázek a kdo odpoví špatně, tak si udělá čárku a kdo bude mít nejvíc čárek, tak prostě ten druhý mu rozkřápne 2 vajíčka o hlavu. Jo. No, takže nebudeme to dál zdržovat a jdeme na to. Moje nejoblíbenější jídlo. Počkej, To víš. ty si dáš kachnu, krokety, tohle špagety? Špagety. Jo, špagety. Yes! To bylo lehký. Dobrý. Teď první. Jak dlouho dělám rock'n'roll? Jak dlouho děláš rock'n'roll? Ty mi dáš hned prostě první, já jí dám, jaký je moje nejoblíbenější jídlo. A ona mi dá, jak dlouho dělám rock'n'roll. No, tak vím, že ho v první nedělá, a první co ještě nedělám, to jí taky nevím, taky. Protože možná už ve čtvrtý, v půlce nebo? Každopádně to bylo 2 roky. Já tě nemám ráda. Já to uhádla. Oh yeah. Tak jo, takže druhá otázka. Moje nejoblíbenější pití. Pití? Mhm. Buď je to kola nebo nestý. Já řeknu nestý. Jo, oboje by bylo správně. Jo, takže si vlastně. Tak jo, tak druhá otázka. Moje nejoblíbenější jídlo. Lívance. To je hrozný. Já ji fakt nemám ráda. Tak jo, takže otázka číslo 2 pro mě. Já už jsem ti říkala. Počkej. Ne, pití? No, Já jsem ty. Jo. Ježišmarja, no dobrý, takže třetí otázka pro Váňu. Jak dlouho dělám tenis? Ne. My jsme se ještě neznali, když jsem dělala tenis. Ne, ona se totiž vyprdla, vole, a... Já bych jí dala tak 5 let. 6. Čárku. Od 5. Čárku. Ach jo. Teď ty. Třetí. Moje nejoblíbenější barva. Třetí otázka. Jo, nejoblíbenější pití. Kola. Takže čtvrtá otázka. Můj nejoblíbenější film. Jak mám vidět na to ty vole koukáš? Jako vážně? Já nevím, tak stmívání? Ne. Na snímání skoro vůbec nekoukám. A já nevím, co je sám můj nejoblíbenější film. Ale stmívání to není. Já jsem stejně věděla, že to neuhodneš, takže jsem to tam prostě dala, takže druhou čárku. No, takže teď ty. Čtvrtou otázku. No, nejoblíbenější barva. Tak to je lehký, máme tady stejně nejoblíbenější barvu a to je světlo modrá. Jo. V tom jsme aspoň v něčem jsme stejní. Tak jo, takže pátá otázka. Moje nejoblíbenější věc, kterou dělám ve volném čase. A není to tenis, protože ve volném čase, jakoby, když nehraju tenis a nejsem ve škole. Tak ty to máš i v neděli, i v sobotu děláš tenis. A teď třeba nikdy nemám čas, nikdy nejdu. Takhle. Já nevím. Tak jedeš na ty hory s rodinou. To je trošku blbá otázka. To je jedna, ale prostě asi jo. Asi ti to uznám. Nebo uznám jí to. Sice je toho víc. Já nevím, být s kámoškama, s kamarádama. No jasný. Já nevím, lyžovat, snowboardovat, bruset. Prostě skoro všechno. Takže cokoliv vlastně bych řekla, tak bych ji musela uznat. Takže teď ty pátou otázku pro mě. Co jsem měla na vysvědčení? My tady chodíme spolu do třídy, takže to můžu vědět. Vyznamenání měla, takže si nemohla mít 3 ani 4 dvojky. Takže ty jsi to měla nějak na krajičku, takže jsi měla 3 dvojky a pak jsem jedničky.
Ještě jsi mi to říkala. Jo. Ach jo. Tak jo, takže ty další. Moje nejoblíbenější barva. Světle modrá. Jo, dobrý. Tak Teď jo. já. Jo, ty. Nejoblíbenější písnička. Tak to asi bude, myslím, od Bena Kristova Kolotoč. Jo. Dobrý. Tak jo, takže 7. otázka. Můj nejoblíbenější zpěvák. Ještě z ní dělám referát. Teď na hudebku. Ty jo. Ještě jsem ti Už ukazovala jsi na to fotkách, říkala, ty pouštěla jsem ti všechno. jeho písničky ještě. Ty něco naše. Že jo? Mhm. Šnops. Já nevím. Já se budeš jí nechat podat, tak řekni. Šnops. Já nevím, něco naše. Španěl. Na Španěl. Špaček. Ne. Špagát. Ne. Takže se necháváš podat, jo. Shawn Mendes je to. Ještě jsem mi to Jo, říkala Shawn. prostě. No, takže teď ty 7. otázku. Jo, čárku si děláš. No, 3. Tak to je skvělý. Kolik máš čárek? No. Takže máme rozkrápnutý vajíčko na hlavě. Ne, ještě to není jistý. Takže Můj- ty 7. Nejoblíbenější herec. Ty vole, jak mám být tvůj nejoblíbenější her? Počkej, ale to by mohl být ten ze stmívání. Akorát já nevím, jak se jmenuje ten upír, ten Edward. Já nevím, jak se jmenuje. No, on hraje upíra. Uznáš mi to, když je ten upír uznám. Edward? Uznám. Jo, dobrý. Jo, vlastně. Jo, takže teď já. Ty vole, proč tam dám takový lehký otázky? Jaký mám mobil? Ona je fakt úplně debilní. Teď tím natáčíme. Ty kráso! No dobrý, no, takže iPhone 5S. jo. Tak aspoň ty máš trošku lehký, teď ty. Moje nejoblíbenější značka oblečení. Tam chodíš furt nakupovat, hlavně džíny, takže Talibej. Nebo počkej, kde ještě nakupuješ? Počkej, spojím na to. To je, já nevím. Prostě různě takový ty H&M a takhle. Ale nejlepší. Jo, dobrý, už nic neříkej. Ona mě tady asi za chvilku zabije. Ty. 9. otázka. Jakou značku mám rakety? To jsem ti ještě říkala, jako trošku Babolat. informat. Jo. Tak jo. Teď ty 9. otázka. Velikost oblečení. Máme stejnou velikost oblečení, takže 152 nebo XS. No dobrý, takže dál. Poslední otázka. Ty, my jsme taky pěkný jdeme, tím dáváme něco, co máme společný, prostě velikost nohy. 37. No tak, Nebo 38 trošku. jo. Jo, dobrý, Teď já. to lidi uznáme. Značka televize. Jako nejoblíbenější, tak protože to máte po celém baráku. Když máte Samsung, tak je to asi Samsung. Jo? Jo. Počkej, kolik máš čárek? 3. Takže jsem vítěz. Moje vlásky. A rozkřápávám prostě Váně vajíčko na hlavu. Takže ona je teď šťastná, takže se asi přesuneme do koupelky a jdem na to. Tak jdem, pojď, já se přesunu do koupelky, pojď. Takže protože už jsme to časově nestihli a nějak jsme se pak už nevídali, tak jsme ten Váni trest natočili o 2 dny později, takže doufám, že to nebude vadit a ty vám jdem pustit to video s tím vajíčkem. Takže už jsme se přemístili do koupelny. V této místce máme vajíčka, který Váně rozkřápneme o hlavu. A Váňa má ručník, protože by si to tady prostě, aby se jí ušpinil tričko. Takže jdeme na to. Bereme první vajíčko. Takže, Jak abyste to taky viděli? počkej, pojď jdeme blíž, tak. Můžu? Jo. 3, 2, 1. Je to na zemi. Já si to ještě naplétem, ne? Nebo pejte zdraví. Nech to nekážu to vidět. Tak jo. A teď tady tohleto vydáme z kořálku. To je dobrý. A jdeme jí to nalít, to poslední vajco na hlavu. Nalít to dobře. 3, 2. Počkej, já vám to natočím, jak to tady vzniklo na té Počkej. Počkej, mám ty
Hej, jde to tam vidět, uhni, jde to tam vidět. Jo, jde. Takže takhle to z toho vzniklo a Váňa si jde umýt hlavu. Takže jestli se vám tady to video líbilo, tak dejte like, nebo Odběr. nebo video. Dílejte. Do popisku videa vám dáme ještě kanál našich kamarádů Čipa a Davea a tím taky dejte Like. nebo Dislike. to jim fakt nedávejte. Dejte jim buď like, odběr, anebo taky jejich video sdílejte. Takže se s váma loučí Sony. a Vils. Čau. Ahoj.